Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u dalšího partíku našeho putování středověkými územními kousky, které si rozdělili jednotliví lordi po té, co se snažíme teda akci začátky. No, co jsem chtěl říct, že Stronghold, ač ho mám rád, tak mě při natáčení doprovází samými lepšími zákoutími. Ač nemluvím o Uploadu, to už radši nebudu zmiňovat, ale v minulém partíku se mi to neustále trhalo a sekalo, takže doufám teďka, že už to bude vyřešený. Vypadá to, že jo, protože FPSka neklesnou pod 30, takže jdeme na to. Thanks to the crossbow designs handed to you from the Hooded Stranger, you have not only liberated another county, but have also scored first blood against the wolf. Prase se tady nějak rozesírá. V minulém partíku jsme získali náčrtek kuše od nějakého neznámého zakuklence, který nám vlastně výrazně pomohl k tomu odrazit vlkový rytíře. A my se vrhneme na předposlední území hada a skoncujeme to s ním za chvíli stejně jako s Krysou. Kapitola 3. Osamocen v boji. The celebrations after your recent victory are soon brought to an abrupt end when news arrives of two tragic losses. A gluttonous pig has taken one of your counties and the honorable Lord Woolsack has been captured and brutally murdered in the process. I make Woolsock die in much pain. I pull out teeth, cut off toes, break knees. Most fun I have for long time. How did you do? Did you hunt down your prey? Mise 12. Výkupné. Tak nám zabili Woolsacka, vy kurvy. I have spent a lot of time at the negotiating table of the king's captors, and the final ransom for his release has now been set. I need you to begin raising the funds at once, using any means at your disposal. You immediately send spies into the neighboring counties, hoping you will be able to find a suitable treasury to lighten. Your spies report that the snake has been ferrying gold into one of his counties, where he is hastily erecting a castle. Launch a surprise attack so you can take his gold for yourself. We have sent along some tunnelers to help you take the castle. Oh. Tví zvědavé tě informovali, že had byl spatřen, jak převáží zlato do jedné ze svých držav. Kde ve spěchu buduje hrad, pokud to překvapíš, můžeš jeho zlato získat pro sebe. Poslali jsme tam několik razičů tunelů, s jejich pomocí bude dobývání hadova hradu o něco snadnější. Opět nás čeká mise, kdy vlastně nemáme žádnou pevnost a musíme ji vydobít, takže já se tady podívám rovno i na typy. Využij razíče tunelů a vojáky z palcáty k prolomení hradeb. Rukostřelci a střelci zkušeje budou z dálky krýt. Vyhlaď všechny nepřátelské jednotky a obsaď hrad. Jakmile získáš kontrolu nad pevností, oprav pobořené opevnění a začni s výcvikem vojska, abys byl schopen čelit nepřátelským útokům. Optimalizací výběru daní a obchodních aktivit můžeš získat další zlato. To je fajn, no, ale tady takový mise já nemám moc rád, tak většinou můžeš tě hodit do boje. Tak, počáteční majetek 0. Takže já musím dobít tenhle hrát, jo? Tak já to rovnou uložím. Uložíme to pod 13. save, který nazveme tunel. A měl jsem to nazvat Blanka. No. What is it? Yes. Já prakticky už znám tady ty, co kopou ty tunely. Je to docela prča. Dokážu udělat slušnou paseku s hradbama.
I'm claustrophobic, you know. Ale musím taky pamatovat na to, že já ty rampy nesmím zničit moc, protože ten hrad budu potom opravovat, jo. Takže musím si samozřejmě zajistit, abych se prorval. Oni se prostě zakopou do země a narušují stabilitu těch zdí tady dole. Jo, protože... A už jdou. Tady to je krásně vidět, jak se ta půda zvedá, jo. Tady, v těchto místech. Tady ťupa, ťupa. Target him, sir. We are on our way. Jump to it. Yes. Tak, odlákáme jich pozornost. What do you need? We're leaving now. Off we go. Stejně by bylo rychlejší, kdybych prostě, mám dost tady těchhle, kdybych rozsekal tady tu věž. Tak já si udělám. Protože to obsazení vojskama je úplně miniaturní, takže já to tady prostě zničím. Vymlátím to tady jak malý. Chicken feet. Já teďka moc nemluvím, protože se soustředím na to, abych si povraždil všechny ty kušníky, co tady jsou na hradbách. No, moc šikovně jsem to teda neudělal, mám ztráty jako prase, no. Tady hřeže krumpáčem do hlavy, vole. No, vítězství je, ale... Počkej, ještě tady jeden. Jeden kušník a já nemám zbytečný čas jako teďka. Mám 1000 zlata. Takže tady bude jednoznačný cíl, já už se budu dívat, kud ma na mě půjdou. Nahromadit jen to zlato, takže... Enemy are vanquished. A kde pak jsou ty cedulky? Já žádnou nevidím. To se mi vůbec nelíbí. Odkud tam mě půjdou, sakra? Nalezli jsme nějaké zlato v hradové pokladnici, ale stále to není dost na pokrytí výkupného. Zbytek peněz musíme získat z jiných zdrojů. To jo, ale kde jsou ty? To myslíš říct, že oni na mě můžou přijít odkudkoliv? Tady nevidím, kde tu ceruly. A to se mi vůbec nelíbí. Nejsou tady. To tady začnu opravovat.
Typky pošleme nahoru. Potřebujeme kuše. Potřebuju kuše a jenom kuše, protože vzhledem k tomu, že teďka se budu bránit a mám jakoby víceméně obezděný hrad už, tak potřebuji jenom, nebo výrazně jenom tady toto. Nějaké to dřevo. Dost kamení, abych mohl opravovat již pobořené. Já tam víc volů. Kuše. Tak cíl bude jasný, okamžitě zmobilizovat armádu. Počkej, potřebuji tržiště tady mám. Co můžeme prodávat tady? Můžeme prodávat maso, chleba. A vidíš, to jídlo si musím rychle zajistit. Zajistíme si rychle jídlo. Něco málo postavím asi tady, abych ty domky stavit uvnitř hradu asi nemá smysl. Já je postavím tady. Can't place that there, my lord. Taková vychytávka, no. Tam se nemůžu dostat, ale je to dobrý. Tady ty domky zbourám. Tohle bych asi taky zboural. A postavil to přímo u kravína tady, nebo? Co dál? Kuše mám jeden, dva, tři. Tohle dáme čtyřikrát. Postavíme další krávy. Blbý je, že já opravdu nevím, odkud přijdou, tak já to budu asi průběžně ukládat. Saving. Protože já počítám s tím, že jakmile vlezou, tak samozřejmě můj hrad nedobijou, to strach nemám, když nemám vůbec žádný lučišníky, ale oni mi tady pomlátějou ty ekonomické stavby, což mě bude hodně srát, jako. We await orders. Needed, sire. Tak. Dokončíme stavbu. Mám 438 zlata, takže postavíme další kušírnu. Kuš. Tady taky. Wood needed. This building has no labor, sire. Not enough wood, my lord. Kolik potřebuju? Když už mi to tam nese, jste mi můj odpustit, ne? Not enough wood, my lord. Tak. Já si myslím, že to by mohlo stačit, ale teď potřebuji ještě rozvinout mlýn. Což si nechám tady takhle. To je sípka. Tady dám dvě. Potom teda tady dám dvě. Ať to mám něco jakoby, ať mám nějaký základní zdroj potravy, až mi to tady zdevastujou smíně. Ale oni asi budou chodit taky odtud. Jo, tady je ta cedule, ona nejde vidět. Aha. Takže tím pádem já bych se mohl ošefovat takhle. Co? Tohle zbourám, tuhle věž. Nebo ne? Nechám postavenou. A tady není brána totiž žádná.
pro ty kameníky. Hachin! Shot! Archers ready! To je tolik věcí, co chci udělat a... Potřebuji postavit budovy pro vesničany. Tohle zdí se možná vyřešil můj největší problém. Tak já ho prodloužím i tady. Asi teda. No počkám, počkám si na první útok, který přijde. A až přijde, tak zjistím, kurma ten nepřítel začne chodit a pak se budu nějak orientovat. Zbytečně nebudu plýtvat kamení, i když mám tady přímo za zádama, ale... Počkej, já se musím pát, co všechno můžu prodávat. Co všechno můžu prodávat za suroviny? Můžu prodávat kamení a železo. Obojí se mi hodí a pak tady z potravin, jo, sudy piva. Blbý je, že ta zbrojírna je postavená tak idiotsky, no. Jako docela dost daleko. Já ho postavím jinam. Počkat, já udám. We await orders. Weapons needed, sire. We are the macemen. Leaving now. What do you need? Já ho potřebuji vyprázdnit, to znamená, už mi tam nesou nějaký kuše. Ta pekelná soustředěnost bude nejvyšší hodnota tohoto let's play. No tak, co je v plánu? Plánuje si pořádně teďka postavit všude kušníky, ověžit se tady, takzvaně. A čelit nájezdům, protože já si myslím, že není potřeba budovat nějakou armádu, kterou mám tady. Ale je třeba prostě bránit hradby. Brutální silou, protože stejně, když tam je budu s katapultama, tak si je postavil někde tady a tam bych to mohl jakoby stihnout, vyběhnout a rozsekat. Takže jsem jakoby ve výhodě úplně ve všem, no, takže... Já plně doufám, že... Počkej. Jo, tak to obětujem. Tak a teď potřebuju postavit tu někde tady blíž, jak se... přímo tady, jak to stavijou. The snake's men have been spotted. What now, sire? Hadoví muži byli spatření. Co teď, pane? No, teď jsme v prdeli, no. Co ti na to mám říct? Fall in! Yes, boss. Mám 7 kušníků a 6 lučišníků. To není zrovna výhra, jako. Granary stocks are very low, sire. Já asi udělám jednoznačnou věc, a to, že si tady předkopu příkop. Takovej jakože narychlo. A postavím si výrobnu na ty, na kopiníky. Jednu aspoň. Dřevěný kopí. A udělám tam takový základní malý příkopek, aby to měli stížený, až na mě půjdou. Který je pak možná trošku zdokonalým, protože prostor tak k tomu je. Ale... A message from the snake. Oh, it's you.
O, oh, to jsi ty, jsi nějaký vytrvalý, co říkáš, ty kur domácí. Kolik jich je? Máme tady nějaký žebříňáky, ale nevidím tady inženýry, vidím tam inženýry. Jsou tam, že jo, nebo ne? Nejsou. Tady je něco nahoře, ale něco to je, jestli je to odraz. To budou asi ti palcátníci. Palcátníci? Tady pomlátil tady ty dřevorubce zase. Jo, to bychom měli zvládnout úplně s přehledem. To jsou svíně, oni jdou semka. Teď vylezím na tu zeď a budu v prdeli. No jo, vlastně, když budu stát na ty zdi, tak se pak nedostanu dolů, ne, když postřelím všechny žebříňáky. A už mi to asi docvaklo, že tam se nedostane. Počkej, leze tam někdo? Lezou tam. Chlapi, síla není všechno, musíte taky uvažovat o tom, co děláte. A zase lezou dolů, vole. To se povedlo, to jsem udělal lišácky. Jo, to byla blbost tady postavit. Ty dřevorubce. Když jsem zjistil, že tam je ta šipka, tak mi to bylo jasný, jak to dopadne. A šipka, ten ukazatel, prostě odkud ten nepřítel přijde. Sýpka, mám malo žrádla, hej! Tě nemám pekárny, ty vole. Tady to všechno tak, já tak já ho zbůrám. Další útok, tak to je dobrý, vole. Ježíš, běžte to tam rozseka do prdele. Dementi. Ty vole. Potřebuju rozbít cípku, postavit tu jinde, protože to je nakreté na postavený. Potřebuješ zlato, vole. No tak tohle bude krutý, ty vole. Tady asi toho moc nestihnu. Myslím tím jako velice brzo nasbírat těch 6000 zlata, to asi nebude zrovna jednoduchý. Potřebuju tržiště. Bože, vole, střílejte do nich, do prdele. Kurva, odznač se. Kopejte, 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 borci, vole. Tady se to hodí. Ty vole, to je brutál. Tady není prostor, vole. Není čas na slzy, kde se dál? Strážný vůdce usínal. Ještě že tak, aspoň měl to hned.
To bude prostě titěrná práce, kdy budu stavit pořád vždycky jednou kušníka, vole, dva mi zabijou, postavím tři kušníky, dva mi zabijou. Hodinařina jako prase. No, takže já se za chvilku asi pomaličku odmlčím, protože to bude stereotypní bitva, která se bude stále opakovat. Mám tady 14 kušníků, to se dá docela už ubránit, ale... Wow, tak jsme to odrazili. No ale jako zlata nemám skoro nic. Já jo, lidi, oni mi tady zase pomlátili to zlato. Ty. Železníky. No, no, ani dřevoře, žádný. Can't place that there, my lord. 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 Tak to je Brutus, ještě jsem si chtěl všimnout toho, že mi dochází dřevo, ty vole. Jako asi si ho můžu koupit, že jo, tady. Nemůžu, nevidíš to, ve finále. Tak jo, já se na chvíli odmlčím, protože teďka to bude neustále kupování zbroje a ověžovávání, prostě na hradbě na šupu co nejvíc kušníků, abych se vůbec mohl bránit a až potom se přihlásím a budu se moct nějakým způsobem začít věnovat nabírání zlata, no, tak jo, takže jo. Tak, hrad se nám pomaličku rozrostl, stala se jedna nemilá věc. Zabili mi mou paní, teda respektive jakmile ji tady zabili, ona se procházela mimo hradby a běhl tam jeden týpek s tím placátem a sekli do palice, zřejmě. Tak tam bylo Matilda nějaká jiná, měla jiný příjmení. Tak se tam psalo, místo vrací se do sídla, tak bylo, že umírá. A vzhledem k tomu, že náš lordík, to je pořádný Casanova, tak už si našel zase novou. Každopádně co se událo, rozmnožil jsem krávy, několikrát jsem znovu musel stavit výrobny na železo a doly na to, na kamení, protože on to vždycky tak lišácky obešel. Takže jsem si tady postavil normálně takhle falešnou zeď, na kterou když on bude, tak se u ní zdrží. Tady mám krásný příkop takový, no, který už stílejí zakopat, hajzli. No tady mám kušníky, nic moc jakoby zatím, ale to je strašně pomalu, protože... Jak předtím mě totiž pěkně překvapil, když to obešel, tady jsem postavil další výrobny na tou koženou zbroj. Postavil jsem si tady taky samozřejmě další vchody do hradu, ať to nemusím zbytečně všelak obcházet. A zatím nebyl žádný odlišný útok, vždycky přišlo stejný počet. Kušníci, podpoření, ty. Akorát teďka už přišli inženýři, nebo respektive no, ti. Postavili se tady ty stany, já myslím, že to jsou katapulty, ale to byly jen takový ty proutěný clony, nebo jak to říct, třeba to teďka udělají, tak vám to ukážu. A tam jsem zbytečně ztratil nějaký kušníky z toho důvodu, že jsem myslel, že to budou katapulty, tak jsem s nima vyběhl to zničit dolů. Ale oni to byly právě jenom ty clony. Nějak co se týče jídla, všeho je dostatek, akorát se to stíhá a i ty kušníci už se docela dají stavit ve větší množství. Ale všechno to je docela dost pomalé, takže.
Tak samozřejmě musím si připomenout, že cíl této misi je natěžit 6000 zlata, nebo natěžit, nahromadit. Fejková zeď funguje úplně skvěle, protože oni si tam takhle vrhnou a já je vlastně zdržím a tím pádem je tady můžu střílet, jakoby, že na ně líp vidím. Oni se to tady snaží zakopávat. Pošlu to kopilníky potom. A teď si myslím, že já taky vlci tady, jak vyjdu na měsíc. Teď si myslím, že jsem v dobré fázi, kdy už se ubráním a už si můžu pomaličku a vesele hromadit zlato. No, tak já si myslím, že teďka to bude nudná pasáž, zřejmě. Teď se podívám, jestli tam budou inženýři. Ještě bych vám ukázal tu proutěnou megastvonu. Vypadalo to, že tam jsou... Já doufám, že nebude stavět katapulty. Tak vám ukážu ještě tenhle útok nepřítele a pak se zase... Jo, tady jsou. Tak fajn, co z toho vyroste. Teďka potom nevyběhnu, jo? Předtím jsem to potom vyběhl s tím, že to zničím. Ale pak mě dostihli ti palcátníci. A teď to schválně bude katapult, ne? Počkej, jenom jeden týpek tam jde, jo? Tak to jsou ty slony. To je taková protina prostě, nebo já nevím, dřevěná. Jo, a za to, když se schovají třeba kušníci, tak to trvá, než je zastřelím. Ty vole, to jsou masy a masy. A tady jsem si točnul, že oni to... Jo, už to vykopali, dobrý. Že to zakopávají ten příkop. Člověk se s tím tak krásně vykopává a oni tam přijdu s lopatama. Už to působí docela zajímavě, jakoby. Bitevní v řadě s lopatama zakopávají příkop. Opravíme si to tady všecko. Běžte kopat zatím. Ty taky. Neváme si tady. The snake's troops are attacking. Ty útoky budou furt neustále dokola, takže já se na chvíli s vámi rozloučím, natěžím si zhruba třeba 4000 zlata, nebo nazbírám tak, a pak se přihlásím zase zpátky, protože je to docela repetitivní. Tak, veškerý problém s nájezdy hada jsou vyřešený tady tou předsunutou trojvěží, takže tady tyhle už se postarají o ty rozsekaný úplně, co se snaží ještě dostat dál. A tady ti už jsou celý zaprášení. Takže kolik tady mám vlastně kušníků? 31 a 46, skoro 80 kušníků tady mám. Takže to už je úplně trošku jiná to, jiný kalibr. Každopádně, začíná se mi plnit skladiště, takže všude mám dřevo a vzhledem k tomu, že se nemám jak zbavit, protože už všechno mám postavený milionkrát a nemůžu ho prodat, tak to je docela svízelná situace. Musel jsem to dělat tak, že jsem jedno prostě obětoval, jednu tu plochu toho skladiště a musel jsem ho jakoby zničit. No nic, máme natěžíno 5000, takže natěžíno, sbíráno. Takže já teď můžu veselé pokračovat dál, máme tady prostě strašně moc zbroje a všeho, ale jak... prodat. Dobře, že můžeme prodávat jenom něco, no. Každopádně zase je to trochu reálný, že nemůžeme prodávat hnedka všechno, je to vždycky postupně. Takže pomaličku prodáme všechny chleby a nazbíráme 6000.
ve zlatých, pojďme. Je to tam. A message from the snake. You severely try my patience. I will remove you yet. Opravdu pomohla ta předsunutá věž, protože byl docela fakt otravní, když to obíhali dokonce i ten hrad. Vítězství! Ale bylo to neustále repetitivní. Victorious! Šlo o to, že ty útoky byly furt stejný se stejným množstvím vojáků, tak si myslím, že to nebylo nějakým způsobem nutný natáčet. Takže jste o nic nepřišli. Takže ten partík bude o něco kratší, to vůbec nevadí. Já se s vámi loučím a u dalšího dílu se uvidíme zase příště. Takže ahoj.